Tak. Tak. Kámo, dneska to děláme, jasný. No. To je jasný. No tak. Máme úplně dojebaný auto, úplně. Ne. Ale nejsme opravený. Zabrzy, nebo přijeď k té sváři, přijeď k té garáži trošku blíž. Už zajdu dovnitř. Můžeš. Ty vole. Tomu říkám, vole, servis. Přesně. Ale Tak. asi poťukávej. No. Já hledám teď ještě nějaký šroťáky, už ty žádný nejsou. Já jsem si je vzal. Je takhle. Ale, Tak mi tady nechá chodit. Chuligán. ale potřebujeme... Turbo. Dobře jsem prošel s tím. Nějaký šroťáci ještě někde? Ještě by to chtělo nějaký. No já hovénové, kuje. Ale Nitrák. tady dívko vezme jedno do zásoby. Ale to je jenom, že to pivo, ty jsi hrozný alkáč. To je hrozný. No a prodáváš brejlí tady. To bylo palivo. No se tak používáme, co? No, ale já si myslím, že Co je tady otevřít? že ho je tady hodně, tak si myslím, že ho budeme potřebovat. Ale brejlí je tady taky hodně, nepotřebujeme je. No, Kde seš? tady u kola. Ne. Píče. Aha, tady ten. Co to turbo? Epipen. A tady. No to jsem vzal všechno. Další hodím na hajzel. Ale alkohol. Může to nezbět, tak škoda. No tak asi Tak. jsme ready. No, Další turbo, ty vole. Ty piče, on to hned dojebe. No tak to mě poser uši, ty vole. piču, já jsem to jak debal. Ty kokot, kámo. Ty máš střechu. Střechu a bok. Bok taky. Ty Čekej, vole, proč no. Tráme, ne? Počkej, zvrať se zpátky k té svářičce, máš poškozenou. Zpátky. Teď nemáme už svářičku. Tady je Nebo svářička. nepotřebujeme. Pod to modrý je co? No nevím. To je svářička. Jo. Ty pičo, tak hochu. Tak to mrdám. No, to je samozřejmě. To auto je úplně doprcaný zase. OK, jeden. Hele. Dáme jsou ty kosti, lepky, takový uklidňující. Ale tamhle je něco. To jsou kosti. Ty vole, to je hodně uklidňující, tady jsou samé kosti. Ale kámo, ten skokánek, určitě Ty ten krávo, skokánek. hele. Počkej, stoj. Dáme tam to turbo. Ty pičo, jeď? Ty vole, co to je? Jeď. Ty vole, co to je? Co to dělá?
Tak to asi, Hele, oni nás asi hodili někam dolů, to asi nedáme, ne? asi ano. Nebo myslíš, že to přežijem? Tak co? Ty vole, co to bylo? No počkej, no tak to je jasný. Tak my to musíme dát turbo a musím to projet. Jo. Kolem něj. Tak ty krávo, hned takhle za začátku mě nasere. Hele, musíme to dosvařit a jedem. Počkej, já podívám šroťák ještě. To takové mě hezky sere. Nezajíždej hlavně do té garáže. Tak. Co ty dneska? Udělal jsi cloudový Wi-Fi úložiště? Udělal jsem hlavně bezdrátový Wi-Fi. Fakt? No tak na infraporty. Jo, dal jsem to normálně úplně v Orejtu. Dnes se dělá mi kasa o 150 korun. Fakt? Do píči. Nevím proč. Tam je furt nějaká chyba se děje. Ale dobrý, hned přišel dneska týpek ráno hned, 9, co, 8.55 už tam stepoval a hned přišel. Já bych chtěl kompa, kam tady máte noťaz, prásk. Nice. Tak se mu to dneska kompletovalo, aby se s tím nemusel srať. Dali jsem mu tam nějaký. Hele, a to mi udělal radost, hochu. Normálně přišel a řekl, že bych tam chtěl nějaký programy, abych mu tam prostě dali nějaký spuštění systém a nějaký programy. A řekl, první co řekl, bylo, že tam chce Total Commander. Jako fakt? Vyčekáme v 19. No? století, ale Že tam chce Total Commander, vole, že tam chce Vydám, malování na plochu dát. Ne, vydám. Ten byl dobrý, kámo. Byla dobrá, to bylo super. Vydám player, vole. Malování, že chce Google, Chrome a nějaký, že PDF-ko. Takže dobrý. No ale ten Total Commander mě úplně zabil. No, takže jsem mu dneska prodalo, prásk, teda dneska, zítra si to přijde, zítra se mu to až prodá. A dobrý. Viděl jsi to? Takhle se to tam hází. Hele, tak ty tam ale musíš teda napálit to turbo. No počkej, já to už můžu jet, ne? Počkej, opravím, počkej, ještě 4. Už máme, no tak to můžu ale jet, ne? Ty to opravuješ vevnitř, ty chuligáne. Hele, co to bylo za hajzle, koukej na to, Počkej, tak já musím dát to turbo, počkej. Je to turbo. Nebo já tady zastavím ještě. Dávám turbo. Tak, hele, a hudba, slyšíš ji? Máš to tam nalitý. No ono, dokud nešlápnu na ten, tak je to, tak to. Jo. Tak hele. Tak jedem, hele. Se posadím a jedu. Raz. Naskokáne. Pojď, Za dva. Skokáne. Za 3. Ty vole, on nás pak vzal. To je buzerant. Hele, ale on nás nehodil do jámy. Ty vole, ale... Počkej, kde jsme dáma? Jedu. Ty vole, to je puzík. Ty vole. Ale žijem. Ale jeden. Ty vole. Asi ne po kolech, ne? Tak já musím asi, hele, a už jsme spadili. Ne, já musím asi nějak ho fakt jako úplně obět jako nějak, ty vole. Nebo já nevím, asi jo. Já jsem si myslel, že mě jako nechytne, že už jsem před jako Kámo, okolo něj, musím asi jít doprava. Tak to je sračka, jak to furt musí opravovat teďka. No proto jsme měli přijet, vole, nejdřív. A potom to, nebo respektive uložit to, až potom, co jsme to opravili, takže jsme tam měli, no ale to by nešlo, že jo? Stejně. Protože my bychom museli přijet sem, aby jsme to svařili, že jo? Takže bychom stejně museli přijet a prostě by se to uložilo. Tady jde jenom, že to musíme pozbírat. A to zase není takový dlouho, že jo?
Dobře. Ty vole. Základ je mít střechu Krásně. a dveře. A žebřík. Zadek. Okýnko. A přední okno. Celý. To je. Dobrý jsou taky zrcátka občas. Nejlépe v obě, když máš kamion, tak nejlíp. No a tady dáme nárazník. Tady ten taky a dáme přední. No to teď už jsme nezničitelný. Prásk. A kámo, jeď rovnou na ten Jedem. skokánek. Na tu pravou stranu. No ale kde myslíš, jako já nevím, kde byl ten skokánek, já tam jedu nevidíš. dolů rovně, ne? No zleva se vyžene ta příšera. A když právě tady vyjedeš, tak se pojď doprava. Doprava dolů. A víš ten skokánek? Stoj. Víš ho? No tamhle až dole, úplně. Tak no to tak, jaká- ale to jste, musíme tamhle... Dal jsem to tam. No já nevím. Asi jo. Tak jedem. No jeď. Doprava. Piče, já tam někdo vidím. Nice. No, teď nás se může chytit. Jo, teď jsem nechytil ten skokánek, ale... Ty piče. Ty vole. Bude tady dole. Ty vole, ale... Počkej, ale on už je zase tady, jo. Jo. Ty vole, kde jsem? Jeď, ty vole, já tam měl 3. A já jsem vůbec neměl, kde je kamera, ty vole, kurva. Ty vole. Tak to jo no. No tak počkej. Ty královno. Já myslím, že nemůžu, kámo, ty jsi blázen, jako když já skočím na ten skokánek, když se rozmrdáme, aniž bychom, vole, skočili na skokánek, natož na skokánku. Ne. To jako, bylo to logicky, co si všechno Já si řekl. myslím, že musíme prostě rovně, jako, nebo prostě dolů, okolo něj prostě a jet furt. Takže on se teleportuje. On se objevil hned dole. Jak jsi jel, tak se objevil pod tebou. On se teleportuje, no. No já jako přece nás nemohl chytit, teď já jsem jako byl rychlej úplně. Takže, vole, tam musí být nějaká zmrdovina. Tohle bude ještě prdel, vole. A nebo ten nitrák, já po něm hodím, kámo. Hele, víš co? Já No, to tady- hele, útoč. Jo, A tady jsou i, hele, 3. jsou tady, no. Fuh. No ale... No tak už jsou jenom 2. No ale máme v autě hodně a stejně máme místo, kam by si dal. No právě, že v autě nemáme žádný, kámo. Jo, počkej, 1, Máme. jo, 2, 3, jo, jsou tady. Máme a hlavně se podívej, vole, na bacha, ať tě neodstřelím. A hlavně nemáme místo na něj, vole, ty jsi jak Janek. Tady jsem, dozadu, tady to nedrncá. No hele, ty prostě pojedeš, já tě doběhnu. Já vyskočím ven. Já si ty nitráky položím ven. Já ti tam nejdřív dám to turbo, až budeme na tom kopci, vezmu si nitráky. To půjde. Takže počkej, ještě ti upravím autičko. Obsahej se. Ty vole. Tak, to ještě máme hodně, dobrý. Tak, dojď na ten Takže vrchol. zastavím. Naloď ti turbo. Hele, opravíme si i ty kola.
Ale já opravdu i ty kola, počkej. Ať jsme jako je fůlu. Můžu se jenom položit ten nitrák? Nebo musí spadnout? Dobrý. No já právě bych jako neriskoval, vole, ho pokládat někam Já jsem si ho výbuchujícího se možná toho. Jsem se ho položil tady. Do toho. Ještě počkej. Tak, počkej. Máš tam to turbo, jo? Tak, hele, a ty... Počkej, ti tam ještě dveře. Tak, ty se nemá rozjeď. No ty radši nech otevřený a co když bys si potřeboval, co když potřebuješ naskočit? Já to doběhnu. Počkáš dole, jenom ho nalákej, teďka se pomalinku rozjeď. Ať by přiběh k tobě. Jo, ke mně. Tak. No, Tak to úplně plán jako... vyšel na jedničku. Já jsem tady ten nitrák, vole, do piči. Kámo, já musím, vole, rychle prostě s ním to. Já musím rychle ho prostě pobět. Jenomže Prostě teď jsem tě jako zlehka zabil já. Já jsem si říkal, že to je nějaký divný. Já jsem ten nitrák hodil přímo na tebe, vole. Protože on tě zvednul úplně před sebe, blbec. Piči. No tak tohle je sračka. Pojď sem. A co ještě mu teď dojdu prostě k tomu týpkovi? Mě furt bude honit. Počkej, zatím opravuj. Tady není muzika, takže nebude. Tak. No hele, přijeď. Já tady počkám. Musíš prostě kámo šupem dolů, prostě tam dali to turbo a prostě leď dolů. Jenom Romě. Asi. Jo. No už půjdeš furt rovně dolů. Bez toho, na to skoká se vyser, ta píče. Tak, mám to tam nalitý. Jo, ty musíš kámo totiž jít až tam dolů, takže... A jedu. Pojď. To je zmrt. Ty vole, To je píči. piči. To je píči. To bude zajímavý, ale...
Ty sračka. Počkej, kámo. Sedni. Ser na to popravání teďkon. Sedni si. No, jako nějaký šrot bych aspoň No, vzal. já to zkusím. Já musíme zjistit, jako, co máme vůbec dělat. Vole. Je tam to turbo? Kde seš? No tady, sbírám ten šrot. Neber ten šrot, kámo, jenom zkusíme, co máme vůbec dělat. Nemá cenu to sbírat. Nás já tady. Ty jsi tam nalil? Jo, sedni si. Tak jedem. A zkus to možná vzít takhle úplně doprava, jakoby okolo. Musíš si tam dát dvojku, kámo. Musíš tam dát minimálně dvojku. Ty vole. To jinak nepoletí. Dej turbo. Já se do ruky zatím. No. Nalej ho tam. Je tam. Tak si bez řepnout. A dvojku musíš dát. Mám 4, vole. No. A jeď. A jeď. No a tohle je právě to se nesmí stát. My musíme tady to prostě ujet prostě, sjet to. Hele, ale jeď. Ty ho, on je tamhle. To je smrt. Musíš jet ale, no. Ty jsi jel na něj, musíš ho odjet. Ale on je pak nějaký rychlej. Je, no, on to je... Tak počkej, ještě jednou. Daj to tam. Je tam. Ty vole, u nás mačapnul. Vole. Tak tě pěkně zahodil. No. Ty vole, tak to je... Takhle piča, mě teďka tak bude srát, vole. Jsem se opravdu. Je tam? A pojď úplně teďka doprava. No to nejde Vole. prostě u tě. Musíš vole, tu jedničku, dvojku a potom... Kámo, já už tam měl 4 skoro. Tak zkus to No teď. to tam neměj. Měj tam dvojku, maximálně trojku, to pak chceš moc pomalej. Ne, já, když jsem letěl jak šíp. Je to turbo spíčený. No zatím tě teďka vždycky chytnu na začátku. No to. Čup, čapni tam. To je sračka. Až to tam. Ty vole.
letíme, ale pěkný. Ty vole, no tak to jsem teda zvědavej. Tak dáme 2 a 2 a budeme se střídat. Jen zkus, no. Ty vole. Máš to tam. Dobrý, dobrý, dobrý. Ne, ale proč se tam... Ne. No ale tudy jsem myslel, No. právě okolo toho kamene takhle doprava, jako prostě ho obět takhle, víš, jako zprava. Tak zkusíme. Ale musí se vytočit ta zatáčka, no. Dej to tam. A jeden. No, dobře. A teďka... No. A ty vlastně se překlopíme, to je sračka. Hele, pojď, nějak na to. Ty vole, to těžko se ovládá, co teďka? Tak jako když jsem byl... Pojď, no. To nás chytrnou, viď? Čuvák běží. Tak co, kurva? Co bych tomu hodím kouli? Toho určitě zabije. Ještě se směje ten příklus. No, kamaráde, to bude zajímavý. Je to tam? Mhm. Tak pojď. Dobře. No a teď jsme prdeli. Jo, ty si chtěl dát ten sluchánek. Ty si ho prostě chtěl dát. Hele, ale dobrý. Hele, on tamhle skočil. Dobře. Ty vole, dobře, kámo, dobře, ty vole, dobře. Jo. Ty vole, ty to co je? Co? Ty to furt jelo? Do píči. Tak. Ty vole, to prdele, proč se to rozbilo? No protože kámo, teď my jsme byli úplně dojebaný, my se musíme opravit. Nevím, že ty. Tam stačilo jednou to a... Teď to, no hele, teď to jenom zopakuj, ne? Vole, vůbec nejde. Vždyť já jsem Jenom tam udělej teďka úplně všechno úplně stejně. Dobře. Ono hlavně totiž se zničil ten motor, protože já jsem tam měl furt dvojku zaraženou. A ono jak to furt mělo ty pločky, tak se to ničilo. Píči. Ty dnešní motory již nevydržej. Přesně tak. Tak.
Můžem? Jo, tak. No, šup. Dobře. Dobře, tady to klidně vím takhle zleva víc, no. Ty vole. Ten kamínek ne. Ne. Dobře. Ty vole, tamhle ten hajzel. Dobře. To je sračka, to je taková sračka. Taková mrtka. Ale ještě můžeš možná si něco províst. Dobře, kámo, dobře. Ty vole, ona to hodil. No, kriple. Jedem. My dáme kámo kola určitě. Dobře, Kámo, dobře. Jedničku. Já mám jedničku, já nemám kola. My dáme kola. No. A proč to nejede? No, protože nemáme kola. Kámo, já to brdám. Do píči. Hele, a já jsem přežil. Ty vole, já jsem to... Do píči. Ty kámo, proč to nejelo, prosím tě? No, protože jsme neměli kola. Do píči, takový kous. Ale tak můžeme kudy. To je základ. No, tak jo, no. Jestli mě chytit ten zmrt, musím ho víc obět zleva. To druhýho. Sedí pičus. No, tak barevný tady odřešenou práci, kurva. Je to tam. Tak. A frčaj. Frčaješ, dobře. Dobře. Ty vole, hele, už po nás jde. Ale frčaješ, ahoj, tam jsou totiž tady ty praporky. No, prava so, leva so, víc, no. Vůbec se nás tím nesrát. Ty vole, ty jsou do toho vulkánu, vole, za brousu. Ty vole, ty jsi nás předovatilo. Ale, zpátečka. To nás říkám. On nás hodil úplně špatným směrem. Hej, piču, ty vole. To asi nedáme. Zastřelím. Dejte mi něco, nevím. Ty vole. Myslíš, že mám po něm zkusit hodit ten nitroglycerin? Ty vole, hele, já jsem ho po něm hodil a nic to si neudělal. A já bych taky řekl, že to nebude v tom němu něco udělat. Že to prostě... Teď už jsme tam byli, kámo, teď už jsme tam na tom vymrdaném mostě byli. Musíme tam, vole, dojet ale s kolama jenom. Bez kol to... To je přesně jak Kubert. Libore, to nemá kola, Libore. To píči. Je to tam.
No, dobře. Tak, a teďka v klidu. Ty vodo, To hodně v klidu jsem. je tu dima. Dobře. No, dobře, jsme rychlí, dobře, nemá nás, dobře. Teďka v klídečku úplně, vůbec se neboj. Hele, už nám dojíždí ten. No a tady kola. A jedem rychlejš. O, pojď, proč. Hezky. Nice. Hezky, kámo, dobře, ty vole, dobře. Nice. Tak to je dobrý. Hele. A tady je Nice. ta. No tak pecka. No jeď, vole. Hezky. Ochu, kámo. Počkej, on běží. Čumatovej, tak. To, Viděl to. neběží. On běžel po tom vršku. Počkej, brzda. Ne, neviděl jsem. Tam bude ještě jinde, kámo. Ty vole. Nice. Ty kokot. Ale tady je těch šorťáků dost. Jsme budeme ve full. Moc tady je toho turba, kámo. Já si myslím, že toho turbo tam bude potřeba takové vela. No tak tam bylo taky, tam byly taky 3 barely a potřebovali jsme jenom jeden. Třeba to nebude tak hrozný. To mě tady schovaný cholídám. Tady najdu určitě nějakýho zlatýho. Ty vole, to vidíš to, ty vole. Celý se s tím, vole, já nevím, jak dlouho to hraje, už 3 hodiny. A pak to uděláš, vole, za minutu. No, jasně, dubej. Kámo, teď já boky, jak to může najebat tebe? No. Tak jedem. No, vlastně. Jo, počkej, tak já tam teďka nebudu dávat turbo. Jedem jenom. Se podívat do mapy. Jo, tak teďka pojedeme rovně a pak bude něco. Buď to bude konec, anebo tam bude ještě něco. Kámo, on hází šutry. Tak, to je úplně super. Dej tam to turbo, kámo. Ty vole. Ty. Ty vole, kde je, kurva? Je tam. Nice. Ty vole, tak to bylo za 5:12 jsem ho tam dal. Ty vole. Dobře. Nahoru. Co nás... A moc. Ti říkám, on běžel po těch vršcích. Střílej. Ty pičo. To bylo ještě zajímavý, kamaráde. Musíme tam to turbo dát hned, jak začne hrát ta muzika. Ať nabereme tu rychlost, no. Já jsem vůbec čekal, že tam bude potřeba, jako. To se dostal úplně do hlavy. Tak. No mě hraje teďka hudba celou dobu, tak nevím kdy. Až začne ta velká. Jo, on je tamhle, čum, kámo. On tam má obrovský flašky nitroglycerinem. Tamhle nahoře. Vpravo. Víš, tak se směje ten zmrt. Je tamhle. Jak vyzerám? Tak řekni kdy.
Nebo teď tě slyším víc kurku asi. Už, zadej, je to tam. Jsem připravený dát potom znova. Já jsem vypadl. Kurva. Hej, já jsem normálně. No to prostě děláš prvé. Ale jeď. Ty čuráku, tak to nedám takhle. Tak to si dáš, zpátečko. Jedničku, dopředu. Ano, vidím tě. No ale on tady nikdo není, takže buď klidu. Já nemám turbo. Zase propadne ten most, kurva. Já bych tam dělal, já jsem tady úplně dole pod tebou. Já už mám kolo, já už mám kolo. To je píčus. Ne, kámo, ne. Já neměl kola. Nebyl jsme to dali, kámo. Ale to půjde. Musíme jít za těma šutrama totiž. No ale já jsem mé vypadnul, mě to z auta mě to vyhodilo, takže já jsem prostě za to běžel celou dobu. Do prdele. To půjde, musíme jít po pravé straně, no. Vlastním turbem se to do té zatáčky, tam je hodně ostrá zatáčka, totiž se to s ním blbě řídí. Ale to nemáme z toho strach vůbec. To bylo teda utáhne. Můžem? Ještě beru ten jeden turbo. Já vypadlo to. Tak. Teď dám do hrádky, zatím tam můžeš jet. A já jsem připravený dát. Ale ještě ne. Udržej. Dej ho a pojď se sednout. Tak jde. Jo. Ty vole. Tak ty jsi to počítal, jo? To je často budu dobře. Ty vole. Pochvát slunečky. Ty jo, kam jdeš? Ono se zase turbem vole blbě řídí. No tak to si dáš prdel. Já jsem se zasek. Myslím, že to je v píči. No tak když nemáme žádný kolo. No počkej. Máme, ale jsme ve vzduchu. Já tě chci pošoupnout tady tím Fkem. A ona se trefuje. Jo, trefuje skoro. Počkej, to on je. To on je přímo tamhle, no tak to je asi jenom otázka času, než nás trefí. Ty pičo. Ty zmře. Tak dělej už to zničí kriple. Tak to je koště. Já jsem už střelil tak 5krát, no 10krát do hlavy. Ale to nemůžu tak rozbombit, kámo. To posral piče.
Tak, jsi připravený? Mhm. Já jsem se najít víc tady. Tak, nalej to tam. Je to tam. Ty vole. Dobře, dobře. Takže to už to. Uhejbali, dobře. No a tady už jídečku. Ty vole, ale vlevo dolů. Dobře. Budeš potřebovat turbo? Ještě ne. Ty čurák. Ne, se schováme, chvíličku schováme se. Popravíme škody. Tady je hodně šruťáci. Ty vole. Ne, já jsem to řekl, to je dobrý. Tady je zářička, no tak to je úplně top. Svářečka. Ty, kde jsi našel tady svářečku? Dobrý. Ty vole, ona tady fakt je. Takhle asi, on se s tím asi počítá. Tak to je dobrý. A tady jsou ještě truba. A ještě potřebuji kola. A nalej, prosím tě, do motoru volej. Nice. Tak. Tak, hele, vem si u sebe turbo. A tady je zatáčka. Tak počkej, potřebuji být hlavně hned do lidí. Počkej, co jsem tady dal dělat? Ty jsi tam dal turbo? Ne. Ještě ne. Oh. Ty vole. Tam pušujeme to. Ale tady nás hned zasáhne, musíme být rychlí, hele, tady bych ho asi nalil, hele. Dej ho tam. Je tam. Až to jako dopadne, tak je to. Ty pičo, ty si Pičo. měl Takhle, ty vole, pojď, dobře. Dobře. Jo, já tam zatáčím, jak přijdu prostě. No, dobře, pojď. Nice. Dobře. Oh. Ty vole, kámo, dobře. Nice. Fuj. Tady bude kámo další. Tady mi furt jsme jako na té stěně. Myslíš jo? Tak počkej, tak doopravíme asi co můžeme, ne? Jo. Založím. Počkej, já tu dělám ty kola. Já se tam podívám tady ven, jestli tady bude čím jet. Hele, dobrý, v pohodě, tady není, tady je rople a tady je svářečka, všechno tady je. Dobrý. Tak to můžeš dojet, když tak to. Já letím pro stroťáky. Jsou tady řetězy. To nejsou šroťáci, to jsou řetězy, vole. Milion nitroglycerinu. Spousta rachetlí. Nevidím, tady je nic, je nám přede mnou, dobrý. Počkej, ale tady se to uloží, no jasně. No jasně.
ty vole, podívej kámo, má jsme dali 2 ty checkpointy. No to nejsou štočáci, jaký jsem myslel, že to tak vypadá. Kola, všechno máme. Asi budeme potřebovat řetězy, bych jako tak trošku tušil, když jich je tady jak namrdáno. No ty vole. Už teď jsme v klidu. Nice. Tak budeš řídit? Okay. Tady bude kámo ještě někdy určitě. Turbo, počkej. To se všude nevím tady. Ty vole. Počkej, kde se objevíme? Tam se to uložilo. Jo, tady vlastně, takže jsme, jo dobrý. Ty kokos, no ale stejně, Ty to řetězy chce no, ty řetězy zvolit jsou jinou kámo, taktiku. ty řetězy jsou tam proto, že máme přímo po tom ledu. Pro ten let, no jasně. Takže to musíme být hodně rychlý, to se ještě bude propadat. Ale na moc pokusu to nevidím, kámo, jsem docela ospalej už. Tak dáme pokus. Počkej, řetězy tam ještě. Oni vydrží jenom 200 metrů, ty řetězy. Aha. Ještě? Jedu. Počkej, já si ještě vezmu tu do ruky. Řekni, až půjdeš toho. Jsem u něj. Tak to vůbec, no nejde vůbec zatáčet. Ne? Vůbec nejde zatáčet. Ale dobrý, žijem. Já teda ne, ale auto jo. No, okolo. Nice. Jeď. Dobře, kámo, dobře.
A zkus, jestli tam bude nějaký ještě baráček. Teď nevím vůbec před sebe, co bude. Jeď. Běží za tebou, jeď. Jak to nejde? Jak to nejde, kámo? Proč? Dej dvojku, trojku, něco. No. Tady budu zkusit dát turbo. Což já jsem mrtvý, tak já tě to nedám. Ty vole. Tak počkej. No a co mám dělat, vole? Já se ho tam dám sám. Jo, ty vole, tady je, co to je? Tady je turbo. To musíme dát kámo dozor na to turbo hned. Musíš to rozjet. Ale musíš od začátku kámo jet po boku. Konec nebo dáme ještě, zkusíme. Tak dáme ještě. No. Ty vole. No ale... Co to daleko? No protože když jdeš přes ten led, tak to vůbec nereaguje. To vůbec neřídíš. A zkus teďka jet ty. Já budu dávat ten. Blbý je to, že ono mě to, když nejsi na sedle, tak ti to vyhodí. No vem si turbo do ruky. No a já budu na sedle s turbem v ruce. No musíš tam dát dvě, musíš si pak vzít ještě druhý. Já ti řeknu, ale dáš první. Tak teďka nemusím jít ještě na sedle. Dej tam první. Dobrý, sedím. No. Přesně tak dvojku. Dvojčičku. Ty vole. To je takový vymrdaný koště. To je strašný. No, tak to musíme zlomit teď. Ty vede, ale mně přijde divný, proč my tady všude máme ty nitroglyceríny, hochu. To by tady nebyly, kdyby jsme je nepotřebovali. No, já si myslím, že jsou proto, že on jak je na tom ledě, tak ho můžeš si myslím, že zmrazit. Že mu pod něj hodíš ten nitrák a ono se propadne. No, tak to zkusíme. Mhm. A hlavně i ty rachejtly tady, to taky nevím, čemu jsou, a všude jsou. A ani nejdou nějak jako... Nic s tím udělat, jenom je sebrat a položit. Tak jdem. Musíme to. Tak jsem ready. Že
Kámo, to bychom si udělali jako spoustu věcí, vole, dej turbo, dej nitrák, vole, hoď to na něj. Piče, to je proč ty, vole. Hele, tak, dej turbo. Dobře. Dobře, no, dobře, no. Šlo se hezky hodí do těch stromů, už nás nehodí dopředu. Sračka. Hele, počkej, ještě zkusíme ještě jednu věc. Jestli to bude fungovat. Pojďte rovnou do auta. Rovnou do auta, vem si do ruky nitrák. Zkusíme ho rovnou tam zabít do auta. Počkej, nemám tady žádnej. Jo, tamhle, nahoře. V skřínce. Pod pivama. Máš? Ne? Podpěvama nic není. Nad ledničkou. No, tady nic není. Tam je? No, nemám tady nic. Ty nemáš Tady. tady nitrák, jo? Ne. A tady v té skřínce, je tady taky? Dole? Není? Já tam teda nic nemám. Já to tady položím. Tam nic nemám. Fakt ne? Ne. Tak já ho mám tady na tom? Na stole jsem tě položil. Tam nic nemám, prázdný stůl. To je sračka. Tady taky nic není. Na tu líčku je taky prázdný poličky. Aha. Mimochodem tady teda taky není jako. Tak počkej, tak podřídí ty. Jo, je tady, dobrý. Mám. On byl jenom v té chajdě. Tak. To zkusím poslední pokus. A já to po něm mrsknu. No, pod něj, dále. Přejdu se takhle. Ty ho prostě vylékej, jeď prostě jako rovně. Tak. Tak naparkujeme. Tady je hodně těch mikránů. Nice. Hele, Jo. ale asi musíme jít asi hned do prdele. No. A obejď to, protože přes ten let to je na hovno. Nebo jako můžeš, ale aby jsme Ne. tak nebyli kostička. Bacha, tady do toho, ne. Co? Ty nesmíš najet na ty nitráky, kámo. Na který? Ty tady jsou na zemi. Aha, tak to jsem neviděl. Tady taky, doleva. No a furt jeď. A dvojku možná, ne? Já tam dám nitrák. Ty pičo, ještě ne. Máme jich hodně. No, počkej. To je teďka tady. Tamhle to bude. Ty pičo, ne. To co je? Co se stalo? Já jsem nevěděl, já jsem šmátral po nitráku. Teda turbu. Hele, to půjde, kámo, to půjde.
Ale musíme se pohodně víc rozjet. To dáme. Poslední pokus. Tady to kripla zabijem, to je v pohodě. Teď tam. Nebrný trak, tam je spousta u toho řeky. Počkej, co teď? Vstup. Ty vole, koule jsou kurva největší. Hoď to, pěkně. Nice. Jsem myslel, že s náma vyjebe, vole. A ono hovno. Tak, sedej. Zavřel bych dveře, ale žádně máme. Bacha, hlavně nestřeď tady ty teďka ty. Tady je taky už doufám před sebou. Jo. Dobrý. Najdeme pomalu. Nezdá se ti? Ne, No, protože nemáme ty, jo, dáme. ale ty řetězy, ale podle mě ty řetězy nám předtím takovou se pomohly. No, počkej, kámo, tak možná jo. Hele, každopádně kostička už není. A teďka mám v ruce turbo a ruky. Hele, máme řetězy nějaký tady. Cože? Máme nějaký řetězy. Máme jeden řetěz. To já stejně nedotkám. Máme dva řetězy. Na přední to mám dát. Na zadní. Připrav si turbo. Pojdu rovně, takže máš turbo? Počkejte, jen trošku upravím. Musím dát 1, 2, 3. Kurva. Dobrý, Tak, nalej to tam. je to tam. Sedni si a jdem. Teď nebo nikdy. To je buzerant. Tak ho prostě se zcela. Ty vole. Ty pičo. No, ale radši asi couvačka, aby jsme nechytli taky držkovou od vlaku. No a nahoru v klidu. Ty jo, dobře. Ty jak se střelil ten vlak. Hele, kámo. Kámo. Čum. Kámo. Hele, jeď, ty vole. Počkej, to není konec. Co je? Hele, co to je? Hele, to je ještě konec, kámo. No jasně. Hele, kámo, ty vole, čum na to. Ty
To si dám cígo. Ty vole, hele, jak mám... Ty vole, tleskaj. Jo, máš tady ty jména, ne? Tady, a ty jsou asi jakože tvůrci. Jo. Jo, ty vole, hochu, dali jsme to, ty vole, čum Nice. na to. Dali jsme to. Jestli se teďka třeba nevybouchnem, vole. No. Hele, co tady ten? Počkej, hele, tady jsou ty. Kámo, to není konec. Počkej, jdu se podívat. Nice. Hele, pojď, to dojedeme ještě, to dojedeme, kámo. Ty vole, hochu. Ale poslední tady, a je to? Jo. Nice, hezky. Ty vole, dobře. Ty kráso. Jestli to fakt dohráli, ty vole. No. No, Ale tak utrpení. děkujeme všem, co koukali, vole, a už se těšíme na další hru, co budeme hrát, protože to bude určitě něco lepšího. Ne lepšího, ale že to bude určitě něco zase dobrýho a dost dobrý. Ty vole, dobrý, kámo. Ty vole, vole. dobrý, pecka. No a to teda nebude už žádná další třeba jako mapa nebo něco takového. Hele, nevím, asi ne. Protože když jsme takhle jeli, tak my jsme, kolik jsme těch map projeli? 2. Máme tu. 2? Jo. Tu letní. No. A Tu letní a zimní. Mm, Tak tam byly krokodýly a mm, tak. ty kráso.